Dneska si zahrajeme novou Fortnite season, vyzkoušíme všechny novinky a taky utratíme hodně peněz. Nezapomeň před každým nákupem použít Support Creator kód Anonymo Patříko a my jdeme na video. Oh my god, po několika měsících, dnech, nevím co, a už je to dlouho, jsem zapl Fortnite. A OK, hele, prostě vyskočil tady na mě hromadu věcí, jsem za to mega rád, takže to claimnem. A teď na mě, bohužel jsem skipl trailer, který vypadá takže se pustíme, hele, protože to fakt bomba. Jako, neříká nic, co jsem už viděl na TikToku, hele, nějaký videjka ohledně toho. A to vypadá tak insane, Crazy, crazy. Ty vole, Ty vole, tak co? Jako neříkám nic, mám trošku ty simsťáky, ale trošku jsou takový černí, hele. Vočko, Flanders, ty bogo, no. Krása, Flanders, vočkovo to, ty vogo. Já mám vlastně úplně, to je šílený. Oh my god, tolik postav, ok, to tady pobyl ne. Jo, crazy. Tak co, ale ty vole šáša krasty auto, crazy. Ty bogo, crazy. A tady už je samozřejmě gameplay, že jo, a před nákupem v toho Battle Passu tak použijte samozřejmě v shopu kód Anonymo, potržítko, co se je to ještě starý nick. Uvidíme, jestli budu přidělat znovu, ale aspoň ho můžete tady hodit. Šáša Krusty, on není v Battle Passu, ani ten bar, tak to jsem škoda. Jako ten Šáša Krusty je docela cool. Oh my god, první landing, říkám, tak tohle je mega cool as fuck, tady máme, pod náma je Evergreen, teraz, hele, já poletím asi někam na klidný místo, třeba, oh my god, třeba tady do kempu, hele. Pak nějak půjdeme asi systematicky, nebo nějak postupně, přijde mi ta mapa taková zajímavá. To bude tím, že jsem teď dlouho Fonko nehrál, ale to takový, no jak bych to popsal, ale úplně mě to nějak jakoby neláká, nebo nevím, jak bych se k tomu víc vyjádřil, ale je to cool. Pak se podíváme na všechny lokace, co tady vlastně jako asi budou, nebo jsou. Jako, předpokládám, OK, hele. Oh my god, tak se to dá zničit, to je zajímavý. Možná pak nastavení se upravíme, ale oh my god, to jsou česty, jo. Tak to je docela hodně wild, nebo to bude asi nějaká special čestička. Jo, oni trošku upravili textury, jako je crazy, že prostě nikdy jsem nečekal, že Fonko bude mít jednu season prostě na Simsny. To nebylo nikdy na mém listu, hele, co jsem čekal, že bude tady ve Fonku. Oh my god, tak to jak jsem ho proklepl, ty vogo, to bylo jakoby hodně NPC, ale to bylo hodně NPC gangu. Oh my god. Oh my god, to co bylo za aim, ok, ale aspoň tady capture nám tuhle tu věcičku, ok, tak, ok, nějaká nová gana, to si hodíme sem, abych ji prozkoumal. Oh my god, Mr. Blast, mě napadlo, že jestli to není, ale tohle je cool, gangu, to je cool. Já jsem mega nahypený, prostě jsem s ní jakoby, je mega fair opátka, ale že to bude tady v tomhle, to jsem nečekal. Vím, že tady jsou nějaký bossové, ale to postupně prozkoumáme. Crazy, hele, je to nějaký fire loot. Low-key mid, hele, gangu, low-key je to mid. Počkat, já už jsem nahýlovaný takto, tady kvitem, to už mě tady nezajímá. Krusty camp, možná jestli tady není nějaký Krusty, jakoby NPC Krustyho, ale nemyslím si. Oh my god, tady je malý Quickie Mart, to je jakoby vending machine, nebo to má být nějaký malý Quickie Marty po mapě, jo. Ok, to je docela zajímavý. Tady má něco, jo, posprejovat, protože Baro jako vlastně sprejoval, tak to je docela crazy, počkat, dump. Tak to je cool, to je mega fair. Tady je Radio Station, jasně, klasika. Collectus, tady bude prostě, tady taková nejobyčejnější lokace, tady prostě jakoby jsou jen kukuřičné pole, ale takovej klasika, basic, oh my god, tady je píly, crazy. Nemám prachy na rifty, Tady asi to už nějak prozkoumat nebudeme, tady je to klasika, basic prostě.
není to až tak zajímavá lokace. Spíš víc budou zajímavější tam ty další, hele. Oh my god, hele, Golden Scarn, tak to oceníme, hele, to oceníme. Tu kartu asi nepotřebuju, hele, ta mě nezajímá. Kámo! Kámo, proč tam mám takový poťáky, ty vole, proč tam mám takový poťáky do háje, ty vole. OK, hele, takže minulá hra nás se moc se povedla, jakoby dostal jsem trošku proklepnuto. Ale teď bych to viděl na Springfield, Town Square, hele, jakoby prostě do toho typického městečka, kde se nachází, asi předpokládám, Quickie Mart, klasika, knihovna maybe, ten, jakoby, police station a tak, klasička prostě, dá se jít in, jo, dá. OK, hele, tady se krademe. OK. Jakoby, furt z toho nemůže, to prostě mega crazy, že prostě Simpsonovi ve Fortniteu, ale jakoby... No, ale hej, nečekaný věci se stávají. Teď musíme proklepnout ty lidi, já, a ne čekat, až oni proklepnou mě, hele, moudrodne. OK, hele, první dostal propleskáno. Ještě, že ty vole, jakoby... Dobrý, vemu si tohle. Nedopr, kámo. Ty vole, on měl tohle, to tak, jako kde sebral, Krusty Burger jsem trošku zničil, jakoby neříkám nic. Vlastně k tomuhle vyšlo i Lego, OK, máme tady drive-thru, to je cool, to je docela hodně cool, jakoby tyhle, takovýhle míň věci jsou hodně crazy, nebo spíš to vypadá tak cool, je to crazy, prostě to je vidět hrát Simsny v tomhle, to jsem někdy fakt jakoby neočekával v životě, že to je můj. Tak tohle, tak kámo, jakoby, ten Ned Flanders, jakoby tyhle Simpson skiny, jsem už viděl na to nějaký video, jsou až mega špatný. Kámo, jako zajímá mě, jestli třeba tam jako budou i nějaký ostatní baráky, že třeba poznáme, že jo, tohle Ned Flanders, že jo. Jestli třeba poznáme i, že třeba tady bydlí Milhouse a tak, nebo jako jestli to pak už jsou nějaký baráky, jen prostě který z toho seriálu, ok, to jsem mohl jakoby takhle breaknout, to bylo docela zajímavý. OK, tak tohle. Já myslel, že je původní Dead, protože ona tady, že prostě jumpla, ale najednou prostě se z ní vypadl legendary, jakoby. Já to viděl jak legendary loot, jo, ale prostě lutí. Tak jsem už předpokládal, že... Jo, legendary lootík, no. Tak jsem předpokládal, jakoby, že už to prostě bude jako mrtvola, ne? Než to nějaký, jakoby, trolly na mě nějaký. Oh my god, tak tohle bylo intenzivní, to bylo intenzivní gangu. Tak to bylo tuf, Loki, to bylo tuf. Ale, jakoby, potřebuji si teď skočit za nějakým tím NPCčkem, jakoby. Wow, to mě trošku vystresovalo, hele. Ale něco z něj good vypadlo, si myslím, z toho borce. Ne? OK, hele, máme tady rovnou big, oh my god, to je Ned Flanders. Lil bro prostě je na jeho zahradě a chilluje. No nic, já se nic vítět, ale jdeme ho s ním trošku pokecat, hele, o životě, jak se mám. Kam já super z toho, třeba takhle vypadá, že vůbec jsem nikdy neviděl jsem sny, ale jakoby docela jsem to hodně očoval. Ale hodně mi vadí, že jsem tak viděl, tak tady chybí jakoby, že tady není, je tady garáž, ale není tady jakoby podzemí. Ale vím, že tyhle dvě místnosti jsou taky, že nikdo neví, jestli opravdu nebo existují nebo ne, protože ve 2 dílech byly, třeba v 5 dílech byly, ale v 5 dílech zase, ne, v dalších dílech prostě ne.
Ty vole, co zkoušel? Co zkoušel? Co zkoušel, ty vole? Ukázal jsem mu, kdo jsem, ne? Ukázal jsem, kdo jsem, ty vole, kdo jsem? Ukázal jsem mu, kdo tady umí, ty vole. Co na mě zkoušel, co si myslel, že je? Co si myslel, že je, ty vole? Tohle není voice chat, hele chlape. Dash down, ale dash down, ty vole, co jsi myslel, jako. Ještě jsem viděl, že ten Donut se dá pohejbat, takže, nebo s ním jde hejbat, jasně Jones, ale ten nemůže chybět samozřejmě, ty vogo, to by Epic nezvládl, kdyby se neobjevil aspoň v jedný season, hele, kam všude ho dávají, ale ještě tady bude ten, hele, borec. Yes, crazy, počkat, tak to je mega OP. Please, Pete, I need this! Ty vole, kam nemoje, já mám poslední dobou rozbitou myš, kam, takže to bude tím, takže si budu muset pořídit novou myš, ale kam, tak to, jakoby, čekal jsem, že ho nějak proplesknuli rychleji, ale že ten Donut mu dává damage, tak to bylo šílený. To bylo mega crazy a díky tomu jsem vlastně vyhrál, že jsem dal damage Donutem a tak kámo, kam, proč máš všichni tak dobrý guny? To bych radši pumpu, ale kámo, tak to ještě mám štěstí, že tohle jsou zatím boťáci, jinak bych dostal tak proklepnuto, že bych kámo se z toho nespamatoval. OK, hele, letíme zpátky do téhle lokace, ale jo, aha, já myslel, že jo, aha, já si to spletl hromadu jakoby těch lokací, že jsem myslel, že je ta, ale ona to jakoby nebyla, ale dobrý, hele, 2 killy, jako ne to, že jsou to boťáci, tak je to docela smutný, ale prostě, jako je tady hrozně moc takových jako scének, který kam, tak tohle je cool, to je mega cool, ty bogo. To je mega cool, low-key, jakože hodně mega cool, jakoby z toho budu mega tweakovat, ale ty vole, co zkoušel? Ty vogo. Oh yeah. Počkej, kam? Borec se kam zlej na mýho bota, vole. Pickaxe, ty vole, co zkouší, Magor, co zkouší? Jakoby ten bot je mega OP, že mě healuje, ale kam se dělá proti ohni, kam však tady nikdo ani není. Borec prostě fightí proti ohně, Blood není tuf, bro není tuf Sigma. Počkat, tady je hřbitov, ne, není. Jako Loki by byl vtipný hřbitov, jo? Tam bylo Homerovo auto. To bylo hodně dobrý. W. Kámo, můj aim je tak bad, Já nevadí, zase, co se dá dělat. Ale můžete mi do komentářů napsat, jestli se vám líbí tahle season, jaký máte na to názor. Je jakože hodně úplně OG fanoušků to nemají rádi, ale prostě tohle je mega real, Fortnite, lomeno November, prostě lidi začnou prostě kuchtit borci, prostě začnou prostě vařit, lidi prostě neuměli uvařit ani řízek, prostě teď mají 5hvězdičkovou restauraci. Hlavně mě zajímá ten powerplant, jak to bude vypadat, jestli jako tady má být nějaký ten evil Homer, I'm evil Homer, Tak tohle je mega, já na to zapomněla, mě došlo, že to bude, ale počkat, really, moly, tak to je mega cool.
Tady byla to vlastně ventilace, ale na tohle mega zapomínám. Počkat, co se stane, když dám release the? Tak to je mega fair, tady byl vlastně ty televize v jednom díle přece. Já zapomněl, že je to v téhle budově, já myslel, že to bude jako někde tam tenhle jeho building, ale to je cool, já jsem tak nadšenej. To jestli, jo to bude, doufám, že to fouká, kámo, doufám, že to fouká. Jo, to je jak z chapter 2, kámo, no tak to je úplná chapter 2, kámo. To není až tak jako OP. Ne, počkáte, tady. Tady to je. Ten kouř je takový, jakoby, zase by se dalo říci. Ne, za to se mi někdo nemusí smát, jakoby, budem dělat, že to nikdo neviděl, Kam já nevím, moje myš je podle mě brouknutá, že ona je úplně taková zesty, nebo ne, že zesty, ale jako actinguje tak trošku abnormálně, ale. Ok, kam toho, jako je to cool, tyhle nějaký, že trapky. Něco je cool, hele, jako. Hlavně jak jsou tady takový ty easter eggy na hlavně tu hru, ne hru, ale jako byla i hra, Simpsons hra, ale ty easter eggy na ten seriál. OK, to mě asi teleportuje tam, kde jsme začínali, že jo? Ne, OK. Oh my god, to je ta fialová čestka, to je docela hodně fair česta. Tak jako, jste si mohli všimnout i podle toho lootu, že to dává OP lootík. Jako, můžete napsat, co si myslíte o tyhle season. Sorry, byl jsem trošku neaktivní, nebo jako, vyšlo video nedávno, ale není to úplně tak, jak bych si to představoval, takže do příště to polepším. A se vás zajímá nějaký specifický videa. Použijte se pro Creator Code, ano, potřebuji kód, co za...